Mladá členka odboje. Není to pro růžu trošku nebezpečný? Jezec, ale bolševisten! Se po svém zatčení marš! Ocitne ve spárech gestapa. Co když se takhle chtějí mezi nás dostat? Teď jsem pár dní nezavolal, nesmíme o nich vzbudit ani nejmenší podezření. Já se o tu sotva dostanu a ty třeba ano. No, tak co potřebuješ? Klíč a legitimace jsou v koupelně v doze na mídle. Past. Ve středu ve 20 hodin na CS Filmu.